což takhle knihu z Arga. Chris Priestley je čtenářům Arga velmi dobře znám. Vydali jsme celou řadu jeho knih. Asi nejznámější bude jeho série příšerných příběhů. Strašidelných historek pro děti spíše vyššího věku, protože ty menší by mohly z nich nespat. Ve své nové sérii Moldánkovské věže se vydal do nových vod a sice napsal příběh rozverný, humorný, absurdní, plný praštěných zvratů, odehrávající se v internátní škole, ve které žijí sami chlapci, děsí se dívek a děsí se svých učitelů a toho, co jim škola může přinést. A jejich snudné a všední životy rozvíří mimořádné události v každé z dvou tady těch knih, po kterých následuje ještě třetí. Jsou to události jiné, vesměs přebrané z brakových knih, které Priestley pravděpodobně čítal, takže se tam setkáváme s vlkodlaky, jak už naznačuje název, s piráty ve druhém svazku, s cestování časem. A když se poštěstí a vydá se i třetí díl nazvaný Útok meteorických monster, tak přijdou i mimozemšťané a všechny nitky, které se tady v těch dvou svazcích rozvinuly, se bohdá v tom třetím svazku zase spojí. Knihu najdete na kosmas.cz.